večer, možná je zajímavý tím, že sice je to modrý večer, ale zároveň je to taková malá oslava 20 let existence Občanské demokratické strany. Ono to sále se ocitám tady po docela dlouhé době, ale když se dívám na vás u těch stolů, tak zas vidím hodně známých tváří a to je pro mě posilou, protože mám dojem, že tady držíme pohromadě a jestli něco vážně potřebujeme, tak je to přesně tohle, v dobách dobrých i v dobách zlých, abychom neklesali moc na duchu a věřili tomu, co jsme uvěřili poté, kdy skončila naší země doba temna 40 let a uvěřili jsme, že se dá žít jinak a že s tím něco my sami můžeme udělat a udělali jsme to hodně, pan předseda o tom mluvil. Země je změněná, kdo chce vidět, vidí, kdo nechce vidět, tak skoro nemá smysl vysvětlovat, ale máme být na co pyšní. Dámy a pánové, jenom připomenu, že tento večer je opravdu mimořádný, protože si připomínáme 20 let Občanské demokratické strany. Strany, která je nositelkou tradic a ideí listopadu 89, stranou, která byla hýbatelkou vzniku nové České republiky, stranou, která stála v zrodu všech reform a podařilo se jí transformovat společnost tehdejšího plánovitého socialistického hospodářství na společnost demokratickou, která je založena na tržních principech a právu. Teplný sál mě naplňuje minimálně radostí, že všichni vnímáme opravdu takové zásadní výročí jako 20 let naší strany jako klíčové, že jsme se tady sešli, že máme pořád potřebu si připomínat taková výročí, že jsme tady už po 19. Takže já, stejně jako mý předřečníci, vám přeju krásný večer. Jsme někde začali, že jsme jako ten řidič, který jede, nasedl do auta a jede, ale ví dobře, že se sem tam má podívat do zpětného zrcátka, aby si uvědomil, co má za sebou, aby si všiml, kdo jede za ním, koho nechal za sebou, koho předjel, má se taky dívat, kdo mu šlape trochu na paty, kdo se mu odsunul na pravé straně, na levé straně, ale hlavně musí se dívat dopředu a nesmí ztratit ten svůj cíl, nesmí zapomnět, kam jel, musí vědět, že prostě svoji jízdu musí přizpůsobit podmínkám, které ta cesta nese. Já myslím, že tohle to víme, že se to snadno hezky říká, že v praxi to někdy klopítá, ale od toho jsme už dost dospělí lidé, abychom i tu těžší praxi uměli přijmout.